Pokud jsi ambiciozní člověk a chtěl bys něčeho dosáhnout, nebo třeba si vybudovat svůj vlastní online business, tak jsi na správném místě. Společně s váma se pokusím zdokumentovat proces budování svého biznesu. V minulém videu jsem nakousl, co zhruba dělám, a dnes vám ukážu, jaké mám naplánované další kroky. Vše se snažím poctivě plánovat a určit tak, jaké budou moje následující kroky. Předtím, než se ale budete snažit něco vytvářet, je důležité vědět, kam míříte. Já jsem to ze začátku nevěděl. Střídal jsem videa bez jakékoliv domněnky, že mě to bude v budoucnu živit. No, sice jsem se dostal tam, kde jsem naprosto spokojený, ale kdybych tehdy věděl, co mám dělat, budu naprosto úplně někde jinde. A to právě chci, abyste si z tohohle videa odnesli. Mějte plán. A co takový plán může obsahovat? Kromě kalendáře, kde se vypisuju, kdy mám co točit, kdy mám co sestříhat a kdy to mám i nahrávat, musím rozumět, jak můj biznis bude fungovat. A přesně proto slouží tento trichtýř, neboli funnel. Představte si, že chcete do trichtýře nalét vodu. Úplně stejně do funnelu budete lít potenciální zákazníky, které chcete přesadit a následně z nich vytěžit zisk. A to můžete několika způsoby. Někdo prodává produkty, někdo prodává služby, někdo to může kombinovat. Vždy je ale důležité vědět, jaká vrstva vašeho trichtýře je ta stěžejní. Pokud například máte problém s tím, že nedokážete sehnat zákazníky, nemůžete se právě soustředit na zlepšování svých služeb nebo produktů. Napřed musíte najít dobrý zdroj potenciálních zákazníků, které vůbec budete přilévat do tohoto trichtýře. Na první pohled se to může zdát složitý, ale ve skutečnosti je to pouze myšlenková mapa. Takové návody, jak si třeba svůj vlastní prodejní funnel vytvořit, nebo jak si rozvrhnout svůj business plán, se pokusím sdílet se svojí skupinou. Skupinou, kterou se budu snažit pomocí tohoto YouTube kanálu a mých ostatních sociálních sítí vybudovat s takovou naší komunitou. Pokud bys chtěl poradit s tvorbou tvého vlastního trichtýře, neváhej mi napsat nebo zanech komentář tady pod videem. Čeká nás dlouhá cesta, protože budování své osobní značky není sprint. Je to běh na dlouhou trať. A já se na tento maraton hrozně těším, protože mám vás. A chtěl bych poděkovat úplně všem, kteří video zhlédli, nebo zanechali pod minulým videem komentář, a nebo mi napsali na Instagram. Uvidíme se u dalšího videa a zatím čau.